Kohouti už svoje písně raní kroutí. Kohouti už svoje písně raní kroutí. A číci sedějí na záhonech, čekají na myši. Oho, a lala. A my, kucí a holky, večera do pozdní noci sázali tyhle ty saláty ve foliovém skleníku a teďkon ráno, jo, byl nejvyšší čas, aby se začalo zavlažovat. Tady se zavlažuje takto. Jak jim to chutná, těm salátkům, když konečně jsou rozsazení. Rozsazení jsou. Pokryme, jestli to správně na sestavení, aby to dostalo na všechny. No, on se to odráží od té folie. Dobrý je to. Dobrý. Tak je to fajn. Všechny saláty dostanou rvění vodičky. Jo.